3, 2, 1 a vítám vás. Toto je... Já mluvím moc o tom. Tohle video, vidíte, jsem si trochu zmenšil obsah plochy. Nahazil jsem to do nějakých složek s imagda... Jmenuji s jednoduchými těmi... ikonama. A vidíte mi, jak ten klasický stromeček, který tam můžete nynit. Tohle, to už sice tady nevidíte ve vistách. Jo, vidíte, vidíte. Tak. NBT Forge. Forge. Kalkulátor. No nic. A chtěl jsem se rozhodnout, že tohle video zase natočím, vidíte ty písničky. Chtěl jsem se... Jo, už jsem si vzpomněl. Nezapomeňte, Ed Sword. Teďka tam vidíte odkaz, protože to je hrozná plavba na ty jejich videa. Koukejte na začátek. Prostě chujoviny, jak se říká. Takže já bych tímhle s tím videem chtěl ukázat, jak se dávají módy do Minecraftu. Ano, si je tam dám sám, protože abyste to viděli přesně, protože teďka jsem nahrál video, jak mě to se seklo, nebo podělalo, a já jsem to pak musel nahrát, aby jsem celý z toho posraný, a on to nezbyl, jak to bylo, a pak jsem byl celý happy. Takže, začneme tím, že si stáhneme daný mod, který už jsem ukazoval u toho, co jsem stáhl, takže složka bordel, vidíte, vážně bordel, hovadiny tu mám, takže najdem si to, ty kreatury, ty medvědí a jiné kraviny. Light sensor, ten jsem si tam ještě dával, najdeme tady. To je tam, ale se mi to posralo. Mode loader, takže to je kopie, takže dáme toto. A ještě jsem tu měl dát. Ještě jsem chtěl dát. Humus, to nešlo, to jsem zkoušel, hexor, to myslím. The chest. To je zřejmě vše, ne? Alumod, ouje. Tak jo, vidíte, co tu všechno máme z hovadiny, takže abych začal. Jděte do složky Minecraft, kde máte hru nainstalovanou nebo danou, a tam se dostanete tak, že dáte start, spustit, napíšete procento, app data procento, dáte OK, otevře vám to složku, a tam buď máte složku Minecraft, anebo .minecraft server, a to jedno, tak dáte, otevřete, vidíte hovadiny, dáte bin a tady je Minecraft. Pak Minecraft original a ještě jednou original, nevím proč to takhle je, ale hlavně je tenhle ten. Takže já si ho hlavně zazálohuju, to je to hlavní. Teďka mi tam blikají nějak pojebaně ukazat to, takže záloha, jednoduché, really simple. Easy. Takže, vidíte, je tam značek šálku, a to je jar, a dáte pravý, vidíte, vlastnosti jste ještě viděli, jar, vidíte, takže já to dám pravý, otevřít v programu a WinRAR Archiver, vidíte, otevřelo se nám to, a to je to hlavní, kam se dávají mody, takže já to hodím na lištu, a teďka dáme ty kreatury. A tam vidíte readme. Mám vlastní. Takže files inject to Minecraft jar. Takže vidíte kraviny takových hovanin, takže dáme Ctrl A, Ctrl C. A pak dáte, kliknete sem, Ctrl V, už se to tam hází, vidíte kravina, dáte OK, už to tam je. Teďka třeba dám, když dám mob, to jsou mob, vrát, right, to je ten duch, vidíte, takhle vypadá. Pak ještě tady je ten hořící, fire, a vidíte, je takový červený. Takže máme to tam, to je hlavní, to jsou textury a jiné kraviny, jako ty modely, jak vypadají a jak dávají ruce, nohy, pahely, vývrtky, boule a jiný hovadiny dávají, takže to, vidíte, může mít zpátky, a tady je folders to art, nevím, jestli to tak řekne, to resources, takže dáme sem a vidíte tady složku resources a mod, takže ji tam dáme. To jsou zvuky, třeba já nevím, dám wolf
Wow, ten se mi líbí, Grunt 3. Víte, to jsou ty zvuky a teďka hlavní, co musíme zkusit Minecraft, jestli fakt čí. A do prdele, když. Tak jo, Mojang Specification, Single Player Boat 5, tak Building Terrain a máme to tu. Daj, wow, jsme tu. Vidíte, tady jsem zůstal ještě na tomhle a kecal jsem, že furt musím skončit a nekončil jsem. Takže vidíte, zatím tu nic není, protože musíme si počkat, až to hra schroustá. No vlastně hovno, já jsem creepl. Musíme to vypnout ještě jednou, saving chunks. OK. Musíme tohle vypnout a ještě předtím, než to vypneme, tak tuhle složku meta-inf, jsou hovadiny, musíme vymazat. Prostě delete, ano, nestrat se s tím. Křížek, tohle si ještě necháme, takže nalež tu a znovu otevřem. Enter game. A jsme tam. Vidíš jste s Nělkumou, jak zpívám, že to umím. Takže my sebrem si peřičko, které jsem házel Creeperovi Boomerovi, jak to říkám občas, na pomoc, aby neuklous, tady ještě aby se neutopil, sebrem. Takže vidíte, zatím žádné ty hovadiny tu nejsou. Trvá to docela dost dlouho, než to ta hra si přechroustá na to své. Na to své prý. Takže můžete si říkat, protože to nejde. A takže jsem si to já říkal. Takže musíte hodně dlouho čekat, až se objeví, nejdřív se objevují divoká prasata. Ale vidíte krávu. Prostě divoké prase se mi objevilo pokaže. Wow, on to je vlastně pavuk. Držte huby. To si děláte prdo. Jo, začíná noc, dobrý. Ta noc, ten! Vidíte, slepice tu máme, ten se zranil, kráva, blba. Takže vidíte, zatím nuda říká, že to prdele, co s tím je? Já jsem to asi toho blbě, nebo ten celý Minecraft je blbě, nepůjde mi to. To jsem si taky myslel, zeberem si masíčka. Ale, opak je pravdou. Musíte si vyčkat, až se to všechno naude. Dám dalším prase chcíplo. Víte, takže já si počkám, kdo si počká, ten se dočká. Tak ale let's move, nemám na to celý den. Teďka nenahrávám tím frapsama, protože nevím, se mi nějak pojebali a nešlo mi to nahrávat plochu, tak nahrává Camtasia, protože ta je taky velmi dobrá. Hnedka druhá moje nejoblíbenější, no můj to je nejoblíbenější program. Takže jak vidíte, trvá jim to, dávají si hodně na čas jako Airy Huntry mu s tým s odpovědí. Takže peříčka seberem. Takže já to zas natočím, až tu budou ty hovada. A potom se společně budem radovat. OK. Jou, to se dělá takto. Co mi můžem dal frapsy. Takže ne, nesmí se čekat, já jsem jenom debil. A zapomněl jsem. Na každý mod musí být mod loader, který stáhnete hnedka, jak jsem vám ukazoval, ten tam někde je. Vidíte, tohle se musí ještě hodit do toho minecraft.jar, takže já se hrozně omlouvám. Nejen své demenci, ale ještě vám, že jste museli přetrpět těch pár minut navíc. Takže, veta, kudy bin, ano, Minecraft, otevřít programu Binrar. Tak, hodíme to tam, všecko zase, OK. A teďko by to mělo fakat, konečně. Takže já to zase zapnu z chutí. Ulevím si, řeknu si, oh yeah, jsem dobrý, zvládl jsem to. Takže, vidíte, jsme ve hře. Jsem král světa na stromu. Za chvilku si počkejte, tamhle jsou ovečky a ještě. Vážně to trvá, teďka vážně už nekecám. Trvá to, než toto. Ale
Rychlejc se objevují v noci, jakože když to děláte přes noc. Nevím proč, ale mě se to dvakrát, tak se mě rychlejc objevovali v noci, než jednou v tom. Než ve dne. Takže tohle je otázka času, jak dlouho já vydržím a vy vydržíte koukat. Je semka do stromu, ale mám zasraný invent, takže já vyházím nějaké šípy. Těch ty nepotřebuji. Tak počkat. Jdem si ulevit. Počkat, tak YouTube. Tak já dělám hrozně věcí. What? A nic neřekne. Takže epic fail. Ano, potřebujete místo. Takže k tomu se objevujte. A tady je nějak hodně těch ze stromů, ty vole. A hele, volá mi Mac Pěslý, takže vám počka, to vypnem. A teďka se s vámi chci rozloučit, protože proto. Budu pak zas nahrávat, až budu mít zas náladu, takže takže jo, už to funguje, vidíte, tamhle běhá medvídek, tamhle. Takže vidíte, kdo si počká, ten se dočká, ale já moc náladu na čekání nemám, takže já jsem tady čekal docela hodně dlouho, celkem asi 2 minuty. A to je na mě, na moje poměry, když chci na něco počkat docela hodně. Já už tak, když musím čekat třeba na trolejbus, autobus, a hele vidíte vlci, ta vlci už hovna melu. Lvice, lev a jiné kraviny, divoké prase. Lvíčku, lvíčku, vystrž růžky, uhni, padej, haha. Co? Nějaký schnilý, ne? Haha. Chcípneš. Co? Jí mají útočit. Jsou nebojácný lvy. Oni místo toho se tady koupají, ty vole, lvice, ty budeš agresivní. Neutíkej přede mnou, svině. Svině! Já tě mám rád. Utop se. Nezachráním tě, nemám tě rád. Tak jo, vidíte, toť vše a takhle tam naházet všechny módy. Třeba ještě ukážu, takhle tohle. Jo, tohle rychle schovám. Už jste si možná všimli, co to tam dělá, takže já to hodím do brdelu. 13 megamů to potřebuje takhle loadovat, bože. Takže nám to právě teďka bude nový let's play, tak se přichystejte. Mě Vítku. Ty do mě nepůjde, že ne? A, ten taky do mě nejde. What the f, chytneš si mrdě. Nemám tě rád s prominutím, nemá to smysl nadávat. Co, bojíš se? Zdrháš? Utíkáš? Já zkusím za tebou. Mě nic nezastaví. No nic, tak toť vše. A jo, ještě ty ostatní. Takže bin, vidíte. Dělej. Je vážně wooden PC, jak říká bezbohod. Ale ne, nemá pravdu. Je to... no prdele, už jsem zapomněl. Jo, 3000 let před Minecraftem. Takže vidíte, mechanika hrana.
medínky, hrany, sluchátka, hranatý, prostě všechno má hrany. Takže vidíte, otevřeme třeba Dead Chest a vidíte, je tam Fiklas. Takže, a kopírujem oka. A what the fuck, nejde to. Jo, využívání proces, jak to? Je pato. Jo, to je tím, že už to využívá Minecraft, takže save a křížek. Šup, oka, je to. A takhle to je všechno. A dávajte si bacha, co tam dáváte, třeba, nevím, modloader, ten jsem dával, arrow mod. Vidíte, třeba občas se tam vyskytne ještě složka Minecraft, a pak teprve tam ty věci, což nevím přesně, kde je. Počka, to je, myslím, to, co mi posralo, takže já to hnedka dám. Takový bordel tady v tom bore. Takže dáme M my army. Víte, tam je složka Minecraft. Tam do toho patří jen takovýhle věci, složky jako GUI, MOB, NET. Všechny najdete v tom, třeba Paul's kóde, Terrain. Vidíte tam sound a jsou zase jen zvuky, ale jen jak se chovají ty zvuky a jak se mají přehrávat a kdy ne. Takže vidíte, tohle je velmi jednoduché, vymazat složku meta.inf, naházet tam pár souborů, teď vše a hlavně udělejte kramňů každou dobu, když si předtím, než si dáte mod, tak si to zálohujte, děláte to pro dobrou věc, než jako já kreten tam dám věci jak kreten, pak to zapnu, ono to nejde, třeba to pojde ještě jednou, dám to ještě jednou, on to furt nejde, tak to třeba pojde ještě jednou, nejde to, prostě ne, to je ztracený případ toto. Takže těšte se, už jdu teďka na tu hru Stranded, možná už někdo ví, možná někdo neví. Takže čus. A pokud by někdo měl ohledně, a ještě to jsem si tam nedal, pokud by někdo měl ohledně módu a jiných věcí, jak se tam dávají, pište komenty, věřím, že se někdo najde, kdo nedával pozor, takže mám ještě v plánu si udělat creepera, místo creepera, tak si chci udělat flašku Coca-Coly, protože jíte na Steamu, tak se jmenuji Coca-Cola R, Tair Chokl. Takový tomu, že Coca-Cola jsem se na ní stal závislý, jak jinak. Mohl bych si teďka pro jednu doběhnout, ale teď se mi zrovna moc nechce, protože jsem natěšený na tu hru. Takže zatím čus, všechno níme do bordu a mějte se. Ne! Jsem sledovat českého bajtu a no to nejde! Takže tak dlouho může zastrámit taková velikost. Konečně. Takže jo. 3, 2, 1. Hovno.